tak možná, že nás velká část veřejnosti považuje za trošku za snílky. A že ty snílkové vlastně, že to není nic, jako za co by se člověk jako mohl pířit, ale že vlastně vždycky byl nějaký snílek na začátku všech důležitých procesů, že určitě byl snílek, který napadlo, že žena by mohla mít volící právo, že jo, anebo že otrok by vlastně nemusel být otrokem. To byly všechno snílci, který vlastně museli nejdřív o tom snít, aby se to potom v té společnosti nějakým způsobem rozšířilo a ty lidé to převzali za svoji myšlenku. No a já sním vlastně o tom, že lidé přestanou se o demokracii zajímat jenom v těch nejvypjatějších chvílích a zapojí se víc do politiky, protože ono to asi nefunguje, aby člověk přenechal svou vůli jednou za 4 roky někomu a očekával, že oni se o něj dobře postarají. Že by bylo dobré, kdyby ty lidi, kteří mají schopnosti, a je jich tady spousta, kdyby ty svoje nápady uplatňovali prostě ve struktuře těch stran, že by to nemuselo dopadnout tak, že pak tam uplatňují ty svoje nápady ty, kteří je financují.